Na Hroznětínském fotbalovém hřišti proběhnou v sobotu 26. srpna od 12 hodin oslavy města Hroznětín Krušnohorské slavnosti. Akce odstartuje přípravou chutných krušnohorských bramboraček a bramboráků, které budou bojovat o hodnotné ceny. Následovat bude dětská diskotéka a doprovodný program oslav. Moderování celého odpoledne se i v letošním roce ujme zdeněk vrba, nebude chybět muzika, atrakce pro děti a také dobré občerstvení.